Jednoho dne jsem si vyrazil po dlouhé době na keši. Jak to dopadlo, uvidíte v následujícím videu. Mířím další keši Uvnera, kterýmu chci dneska poslat keš do jako návrh na archivaci. Tak mířím k jeho další keši. Úplně se děsím, co mě tam čeká. Těšil jsem se, že dnešní procházka po práci bude taková pohodová s geocachingem. Zatím je to spíš noční můra v podobě šílených keší. To, že jsem narazil na keš na misterku, na který dlouho nikdo nebyl, a tak je tam hromada škvorů, tak to neberu jako něco nutného k archivaci. Takže takhle to jako nemyslím, ale uvidíte v obrázky, až přijdu domů, tak o tom spíchnu nějaký video, protože tenhle mi přijde jako fakt usměvný, že vůbec jako někoho napadne tohle to založit. Tak uvidíme, co bude na další kešuli. Tak na dalším fleku má keš vyset na bříze. Tak jako jo, no, visí tady, no. Ale jako žádný keškařský požitek to teda rozhodně není. Co si budeme povídat. Jsem to teda ještě rozšrouboval, tak pochopitelně luxus. Ach jo. Schválně zkusím ještě tu druhý. Mi upadlo to krásný víčko. No, takže něco podobného. Takže takhle si někteří lidi představují kešky. Kdyby to bylo ve městě, bych to snad ještě kousnul, ale tohle fakt potřebuje údržbu teda. No tak jdeme na další keš od tohohle experta. Znáte, že to budou spíš takový hodně velký rarity dneska asi. Sia na další keši. Další keš má být v pařezu. Trochu se děsím, co mě tam čeká. Tak jdem na to. Doufám, že je to ten správný pařez. Ale vypadá to podle cesty, že jo? Ne, tak špatný pořez. Špatný pořez. Náš pořez byl trochu vedle, ale vypadá to, že tentokrát to bude snad něco normálního. Ku podivu, aspoň takhle. I když teda o obsah mám teda jistý obavy. No nic, tak zase u další keše. Po cestě samozřejmě nesmí chybět kamarádi kačeři. Když labutě, tak kačeři. No, kvalita toho videa asi bude stát za viliš. Tak jdem dál. Nápověda, ukryl jsem svou kořist pod zlomený strom. Tak jo, je tu, no. Ale dávat teda keše pod zlomený stromy mi nepřijde jako úplně OK. Takže sorry, ale je to druhá dnešní keš, u který napíšu, že potřebuje archivaci. Tak ale prostě to, já nevím, jako sorry, ty vole, ale mně to přijde, že víte, když to zakládáte. Tak další, zase v kořenech pořezu. Tak to by snad mohlo jít v pohodě, tam je ta poslední byla dobrá. Tady to vypadá i na sucho. No. Tak klasika, trošku lehko, ale dobrý. Tak se uvidíme u další keše. Tak ještě zpátky k týhle. Jedujete i logbook, takže bychom měli dát, že potřebuje údržbu, aby si Uvner doplnil. Díky za keš. Další keš nás čeká v kořenech velký břízy. Mám takový pocit, že na to zrovna koukám. Tak já si odhodím odpadky ještě do košíku a jdeme na to. Tahám sebou takovouhle krabičku s CDGčkama, mám tam jedno TBčko. A zatím nebyla možnost to TBčko někam vložit, protože
ty keše prostě buď byly malý, anebo byly v strašném stavu. Tak uvidíme, jak tahle. No, už to vidím, takový ten igelitka smrdutá. Ježiši. Jo, no, to je velká paráda. Tak to, takže igelitka půjde rovnou do koše, uděláme svoji vlastní údržbu, tohle ne. Do igelitek prosím ne, ne nadarmo se říká igelitka smrdutá. Tady je logbook suchu, je to v suchu. Tak, abychom ho nenamočili, tady je i dost místa, paráda. Takže uvidíme se u další keše a údržbu uděláme sami, vyhodíme pytlík do košíku. Tak se uvidíme dál. Tak další keš je v suchu. Já teda rozhodně v suchu nestojím. Jsem ve Výprnickém potoku. Tak trochu. Keš je v Tajku. Ale že bych to tady mohl doporučit. O, dobré. Tak jdem logovat. Snad nebude zase plný logbook. Lousdar. A já se ještě rozmyslím, jestli vůbec půjdu na nějaký další keše. Tohle mi nějak úplně nesedělo dneska. Mám totiž toho tak trochu plný kecky. No dětem bych to tady teda rozhodně nedoporučil. Asi jste pochopili, že u poslední keše mě přišla tak nějak jako chuť pokračovat dál. Nicméně nechal jsem to den uležet, abych se k tomu vyjádřil a získal nějaký svůj objektivní názor. A musím říct jednu věc. Ono je totiž dost možný, že ten owner, který ty keše zakládal, a já jsem záměrně neuváděl jeho jméno, abych ho nehanobil na internetu a vůbec obecně, protože jsem si uvědomil, že on dost možná za tu situaci s některýma jeho kešema nemůže. Je dost možný, že za tu situaci u některých těch keší můžeme my kačeři. A to ne tím, že bychom je ničili, ale kvůli tomu, že nedáváme ownerům, ať už jsme sami owneri nebo jiným ownerům, tak jim nedáváme vědět, že ta keš potřebuje údržbu. Že je v nějakém špatném stavu. Popravdě jsem se nad tím zamyslel a nemyslím si, že někdo udělal keš, že by vložil logbook do pytlíku od papírových kapesníků, tak jak jste to viděli na začátku. Ale je dost možný, že tam byla nějaká krabička, kterou odplavila voda, někdo tam přidal to, co jste viděli na tom obrázku na začátku a nedal ownerovi vědět, že ta cache potřebuje údržbu. Takže to je důležitý, co chci říct tady závěrem, že bychom ownerům a hlavně my, co jsme sami owneri, měli těm druhým ownerům dávat vědět, že ta krabička potřebuje údržbu, že je tam něco špatně, vyfotit to, dát jim to vědět soukromou zprávou, třeba tu fotku poslat, aby jsme nedělali spoiler, anebo hlavně teda uvést to do logu jako need maintenance, že potřebuje údržbu, anebo v případě, že je takéž na nějakém nebezpečném místě a není to uveden jako nebezpečné místo třeba v atributech, takže potřebuje archív a on to revírník posoudí a je to čistě jenom na něm potom, jestli tu keš nechá, jestli ji tam zachová, a nebo jestli ji do toho archivu pošle. Tak, to je takový jako můj názor, když jsem si to nechal rozležet. Já věřím, protože jsem těm keším napsal, že potřebuju údržbu. Ve finále jsem si to rozmyslel i s jednou tou archivací. Napsal jsem ownerovi, že potřebuje údržbu. Uvidím, jak na ní zareaguje. Já na tu keš určitě znova nepůjdu to kontrolovat, ale věřím tomu, že pokud ten owner chce, aby ta keš fungovala a byla v dobrém stavu, takže si ji tam dojde opravit. Tak to je všechno. To je to moje nečekané vyjádření, na který jsem tam dával ty upoutávky, že ho uvidíte na konci. A teď ještě se pojďme podívat na to, co jsme teda vlastně za celou tu cestu viděli. A pojďme se podívat na fotky a ještě si to trošku zhrnout. Ještě si říct, jako co ne, co bylo špatně. A možná to někomu z začátečníku pomůže. A nebo i ownerům, který zakládají svůj první cache, tak jim to pomůže se vyvarovat nějakých chyb. Tak pojďme na to.
Tak a máme tady shrnutí dnešního výletu. Jako první, tohle je Letterbox. Já jsem si to poplet, myslel jsem si, že je to misterka. Na začátku jsem uváděl, že jsem potkal něco, co je plný škvorů. Oni to teda nebyli škvoři, byli to nějaký jiný brouci. Vidíte, že ta cache není úplně v dobrém stavu. Takže ownerovi jsem dal vědět, že potřebuje údržbu. Tohle není důvod pro archivaci. Ta cache je prostě jenom špinavá, je v nějakým zahnuseném stavu a ty černý nějaký chuchvalce obrovský, co tam jsou, víte, že je hovno na logbooku, tak to není důvod pro archivaci, tak jsem dal ownerovi vědět, že cache potřebuje údržbu a je to čistě na něm. Tak, pak jsme tam měli cache pod zlomeným stromem. Ne, tohle fakt není dobrý. Řeknete mi třeba, tak ještě tam 2 roky, ten strom se nezlomil, OK, beru. Ale při vší smůle říká se, že neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, takže může se stát, že prostě jednou, až tam ten kačer pod tím bude, tak ten strom povolí a stane se něco, co nikdo nechceme. Tak, další obrázek, tady ta naše cache, na který jsem byl s tím logbookem. Tohle mi trošku mrzelo, nebo teda hodně, protože to bylo vlastně porostu a myslím si, že to je zrovna místo, kde se dá udělat mnohem hezčí cache. Ownerovi jsme dali vědět, že cache potřebuje údržbu a je to zase na něm, když už tam teda dal tuhle tu schránku, kterou, o který si já teda myslím svoje, ale nicméně je to zase v tuhle tu chvíli na něm. Ale obecně jsem proto, že když už je to v lesním porostu někde v lese, tak nemusíme dávat takovýhle šílený mini cache, ale můžeme si tam trošku pohrát s tím, dát tam nějakou větší schránku. Někdo třeba nabídne, že mě třeba napadá ptačí budka, někdo nabídne, jako že ptačí budky, ježišmarja, zase ptačí budka. No dobře, ale jako furt to sem pasuje podle mě víc, než tady ten kus toho malého plastu. Tak, další věc, plný logbook. Zase bychom měli ownerovi dát vědět, že cache potřebuje údržbu, že je plný logbook a že by bylo dobrý, kdyby si ho vyměnil. Pak jsme měli igelitku smrdutou. Igelitka smrdutá. Mám pocit, že v jedné brožuře od České asociace geocachingu proběh tenhle ten název a já si to pamatuju podle mě z téhletí brožury. Igelitka smrdutá. Zapaří se to, drží se tam vlhko. Ku podivu, tohle nebyl ten případ, ta cache byla relativně v suchu. Ale obecně platí, že když tu cache ještě zabalíte do igelitu, tak se tam dějou nechutné věci a nikdo do toho nechceme jako šahat zbytečně. A v lese, o to zvlášť, je to zbytečný, ta cache byla dobře schovaná, takže tam ani neteklo, je zbytečný jít spát do dalšího igelitu. A další obrázek, ten vůbec neproběh videem, maskování, na který jsem narazil u jedné cache, právě toho ownera, který měl tyhle ty cache. Nevím, jestli tam samozřejmě tohleto maskování vytvořil on, nebo jestli to tam vytvořili jako kačeři, kteří tam byli na lovu, ale přišlo mi to hodně vtipné, protože ty klacky jsou tak obrovský, že byly vidět i z té cesty, kterou vidíte zatím. A tohle teda už mi nepřijde jako decentní maskování, to už... smál jsem se u toho, kdyby tam ty klacky nebyly, tak to možná bylo lepší. Tak, a teď už jenom taková jako sranda závěrem, moje krabička, kterou nosím sebou, TBčko tam zůstalo, protože nebylo kam ho dát, takže budu muset počkat na další cache. Kačeři, samozřejmě viděli jsme kačeři, a já jsem tam zmínil labutě, a k těm se dostanu teďko, a na tom posledním obrázku jsem vyfotil krásně takhle ty 3 labutě a ty mi přesně ukazujou, co si o mně myslej a že bych měl přestat blbě kecat. Takže já vám přeju šťastný hodlov. Úžasně, že jste to dokoukali až sem, ty, co to zvládli. A uvidíme se někdy u nějakého dalšího videa. Lovu zdar. To vám přeje Tomíček a užijte si geocaching, protože je prostě skvělej. Ahoj, mějte se pěkně.